Dobrý den, dnes si vymodelujeme na těleso 35, což je takováto jednoduchá násypka. Začneme tvorbou parametrického dílu, vytvoříme si náčrt v rovině x, y. Jelikož těleso budu vytvářet rotací, tak si zde zakreslím základní tvar, který se dále bude rotovat. Nastavím rovnoběžnost těmto dvěma úsečkám, dále nastavím vzdálenost mezi těmato úsečkama 2 mm a nastavím vzdálenost tohoto bodu od průsečíku os na 20 mm, vzdálenost tohoto bodu od průsečíku na 70 mm a dále výšku od tady průsečíku nastavíme na 80 mm. Tímto mám již plně model zavazben, to znamená, že mohu nyní provést rotaci toho tělesa kolem této osy. Kliknu na zavřít náčrt, vyberu tady nástroj otáčka a jak vidíte, už mám vytvořené tady toto těleso. Taková jednoduchá násypka. Potvrdím. OK.